Víte o mě, že mám strašně rád nejrůznější bláznivý gadgety. Třeba kompletně automatickou elektrickou vodní pistoli Spyra, kterou jsem ukazoval pár týdnů zpátky. Dneska tady mám něco trošku menšího, ale za to jsem se jistý, že to zná úplně každý z vás. Vítám vás zpátky na kanále VR Tech u novýho videa. A tohle je bezová hůlka. Mimochodem, partnerem dnešního videa je služba Curve. Díky moc za podporu. Na bezovou hůlku z Harryho Pottera jsem na internetu narazil úplně náhodou, ale okamžitě jsem ji musel objednat, protože je to nejenom oficiálně licencovaný produkt, takže skvělej třeba pro sběratele. Vypadá úplně stejně jako rekvizita použitá ve filmu, prej to měřili pomocí laseru a podle toho z pryskyřice udělali právě tuhle hůlku, ale zároveň je k tomu připravená speciální aplikace pro telefon, ať už iPhone nebo Android, se kterou můžete kouzlit. A na to jsem hodně zvědavej. Já už tady ve studiu mám pár věcí s filmovou tématikou, třeba Lego Dodge Challenger ze série Fast and Furious, nebo pár věcí z filmu Back to the Future, ale z Harryho Pottera tady ještě nic nemám. Tak se jdem podívat. Takže Harry Potter The Elder Wand, neboli bezová hůlka. Light painting. Cože? Cože? Ne, tohle nemůže být pravda. To nemůže být správný překlad. V češtině máme výraz kouzelnická hůlka. V angličtině je to Magic Wand. A ve francouzštině... ve francouzštině je to... bageta. Kouzelná bageta. Beze srandy. Překlad je baguette magique. Kouzelná bageta. Vole, Frantíci, to si děláte srandu, ne? Kouzelná bageta. Jako vážně. Doprčic. Tak tohle to fakt nechápu. To jsem v životě neviděl. Kouzelná bageta. Proč to takhle překládají? Hej, tomu fakt nevěřím. To musím vyzkoušet. V překladači Magic Wand do francouzštiny, jo? Pane bože. Ono to tak vážně je? Baguette magique. Baguette magique. Můžete mi vysvětlit, proč všude možně po světě chodí kouzelníci s kouzelnou hůlkou? Jenom ve Francii chodí s kouzelnou bagetou, ty vole? A s tou potom čarujou? Nic, necháme francouzštinu radši bokem. Jdeme se podívat na tu samotnou hůlku. Protože musím říct, že takhle v té krabičce vypadá hodně hezky, takže si ji otevřeme kouzelným nožíkem. Radši nechci vidět, jak by se mu říkalo ve francouzštině. Tak jo, jdeme se mrknout dovnitř. Pěkně všechno ven. Tady máme nejdřív stojánek na tu samotnou hůlku, který by měl zároveň sloužit i jako stojánek na telefon. A tady potom samotná hůlka. Ty brďo, docela těžká. Hezky, mrkejte na to. Bezová hůlka. Přesná kopie rekvizity, která byla používaná ve filmu s Harry Potterem. Jak to držel ten Voldemort? Jenom takhle? Harry Potter must die! Dobrý. A hele, tady jsou nějaký runy. Mě zajímalo, co se tam píše. To vypadá jako ryba, kost, klíč. Tak hůlku dáme tady. A zbývá nám tady ještě takovejhle kus papíru. A na tom papíru jsou kouzelné formule. Spell Charms, Ascendio, Expelliarmus, Stupefy. Tohle jsem nikdy nepochopil. V angličtině je to Stupefy a do češtiny to překládají jako mdloby na tebe. Do prčic, když řeknete mdloby na tebe, když něco čarujete, tak vás 10krát něco trefí. Stupefy. Mdloby na tebe. To se nedá. Schválně mi napište do komentářů, jestli víte, co která kouzelná formule znamená a co to kouzlo vlastně dělá. A teď zpátky k té samotné hůlce. Je hodně hezky zpracovaná, pěkně přímě těžká, pevná, nepoddajná, délka zhruba 30 cm a uvnitř není ani blána z dračího srdce, ani žíně z jednorožce, ani péro z Fénixe. Myslím si, že tam není vůbec nic, protože pokud znáte sérii o Harry Potterovi, pokud ne, tak teď to přeskočte, protože to bude malý spoiler, tak bezová hůlka je jednou z relikví smrti a byla vytvořená tak, že 3 kouzelníci, bratři Peverellové, se snažili překročit řeku, vyčarovali si most a přes ten přešli. Smrt byla
naštvaná, že přišla o další 3 duše, který by mohla mít, a tak jim zastoupila cestu a začala si z něj dělat tak trošku srandu, jakože jim splní každému jedno přání, aby si na ně došlápla později. A nejstarší z bratrů si přál nejmocnější čarovnou hůlku na světě. A smrt v tom případě sáhla do vedlejšího bezového keře, ulomila z něj klacek a vytvořila z něj bezovou hůlku. Ale pokud patříte mezi potrhedy, tak jste tohle určitě věděli. Jinak samotná hůlka je hodně členitá, máme tady takovýhle runy a tady na té spodní straně je víčko, pod kterým se skrývají baterky, protože tady máte tlačítko, kterým hůlku můžete zapnout a tím rozsvítit diodu, která je tady na té přední straně. A v tom se skrývá speciální funkce, kterou tahle bezová hůlka má a kouzla, který s ní můžete dělat. Tak schválně. Oh. Tak co, jdeme zkusit nějaký kouzla? S kouzelnou bagetou? Ale ještě než se k tomu dostaneme, tak chci poděkovat partnerovi dnešního videa, kterým je služba Curve. Jeden z nejlepších fintech produktů, který na trhu najdete a který používám už několik let. Je to vlastně taková virtuální peněženka, do které si uložíte všechny vaše platební karty a pak už je nemusíte tahat sebou. Na všechno vám stačí tahle jedna karta nebo váš telefon. Je tady hromada skvělých fičur, jako třeba cashbacky z každého nákupu, mnohem lepší kurzy, když platíte v cizích měnách, nebo výběry z bankomatů zdarma z jakýkoliv karty, kterou tam máte uloženou. Klidně i z vaší kreditky. Ale funkce, kterou mám úplně nejradši, je stroj času. Když touhle kartou něco zaplatím, tak mám 2 týdny na to určit si, z jaký karty se mi mají peníze strhnout. No a od října tohohle roku služba Curve spustila novou funkci. Curve Pay. Klasická mobilní platba pomocí vašeho telefonu s Androidem. Jenom ho přiložíte k terminálu a automaticky zaplatíte pomocí služby Curve Pay. A to všechno přímo ve vašem telefonu v jedné jednoduché aplikaci, která je navíc dostupná i pro telefony Huawei. Takže pokud máte telefon značky Huawei a chtěli byste s ním normálně platit, služba Curve Pay je skvělá příležitost. Všechny detaily máte v popisku dole pod videem, běžte se tam podívat a je tam taky speciální registrační odkaz, který když využijete, tak dostanete navíc bonusový kredit 150 Kč. Tak to běžte zkusit. Je potřeba stáhnout aplikaci WowStuff, která má v sobě potom speciální fotografický režim pro kreslení světlem. Je to vlastně režim, jako když fotíte, když máte rozmazený světla aut večer a tak podobně. Zkrátka hodně dlouhá expozice, hodně nízký ISO a následně ten fotoaparát zaznamená především pohyb nějakého výrazného světelného bodu. Například špičky téhle hůlky. Aplikace je dostupná pro Android i iPhone a zkusíme vyčarovat některý z těchto kouzelných formulí. Takhle vypadá prostředí té samotné aplikace. Je tady nějaké nastavení, máte tady možnost nastavit si, jak dlouho se to má snímat a taky časovač, což je hodně šikovný. Aspoň máte čas přesunout se před tu kameru a potom udělat kouzlo, který potřebujete. Ale my tady teď máme moc světla, takže zhasneme. Hey Google, turn off the lights. Sure, turning off 6 lights. Ještě zhasneme tohle. No tak to jsem zvědavej. Teďkon vezmeme hůlku, rozsvítíme, vidíte to? Časovač 10 vteřin a budeme snímat. Zkusíme nejdřív Wingardium Leviosa. Hezky! Ty kráso, hej, to je ostrý. Ale hrozně to svítí, musíme to malinko stmavit, takže zapneme odpočet a znova Wingardium Leviosa. Haha, hezky. To už vypadalo dobře, ale nevypadalo to úplně jako ta samotná magická formule, takže pozor, Lumos. A dáme Alohomora, to znamená dokola a dolů. Alohomora. Akorát tohle je malování přední kamerou a ta evidentně není tak dobrá jako hlavní foťák, takže to teďkon otočím. Jediný problém je, že teďkon teda nevidím, co tam dělám. Alohomora. Teď ještě schválně vyzkouším, abych tam byl úplně celý. Takže takhle, odpočet, 5, 4, 3, 2, 1, Alohomora. Wingardium Leviosa. A ještě musíme zkusit relikvie smrti. 3, 2, 1.
A jsme zpátky. Máme odčarováno kreslení světlem pomocí tady ty špičky bezový hůlky. Není vůbec špatný. Je potřeba říct, že hlavní foťák odvádí daleko lepší práci, než to fotíte na selfie kameru, ale zase tam nevýhoda, že se nevidíte. Ale ty samotné výsledky nevypadají vůbec špatně. Tady mám relikvie smrti, 2 pokusy. Tady jsem zkoušel jen tak kreslit a tady mám Alohomora, to znamená dokola a dolů. A pak jsem to zapomněl zapnutý, takže tam mám ještě tady tu čáru. Malování světlem je celkem známá věc. Zkrátka nastavíte dlouhou expozici, hodně nízký ISO a necháte telefon nebo fotoaparát snímat hodně dlouhou scénu a pak tam běháte s nějakým výrazným zdrojem světla, jako je třeba tady ta hůlka. Ale tohle to navíc ještě spojuje. Já nevím, jak bych to pojmenoval. Má to zkrátka něco do sebe. Není to jenom obyčejná sběratelská záležitost, kterou dáte takhle do stojánku a postavíte to někam na poličku. Když chcete, můžete si otevřít aplikaci a začít kreslit pomocí světla. Hůlku vrátím zpátky do stojánku, pergament dám někam bokem, ať se nestratí a tohle se teďko vystavím. Bezová hůlka z Harryho Pottera s možností kreslení světlem je moje první filmová rekvizita z Harryho Pottera, kterou mám u sebe ve studiu. A myslím, že celkem pěkný. No tak jo, to je za mě dneska asi všechno. Napište mi určitě. No tak jo, to je za mě dneska asi všechno. Napište mi do komentářů, jak se vám dnešní video líbilo a pokud jo, tak nezapomeňte dát like, sdílet ho a taky odebírat kanál VR Tech na tlačítku dole pode mnou, abyste nezmeškali žádný nový videa. Další videa jsou taky tady a tady, tam se běžte taky podívat a já se budu těšit na viděnou zase příště. Tak ahoj.